Dostali jsme se, myslím si, že ani vaším, ani mým zaviněním, do složité situace. Já bych rád, aby to dobře dopadlo, já bych rád, aby Praha měla Národní knihovnu. A dovedu si velmi představit, že prostě tohle smělý dílo, prostě tam je úžasný. Tvar, zvíře, moderní architektura prostě někde sedět bude. Jeden problém se jmenuje peníze, ten druhý problém se jmenuje kde. Já nerozhoduju o tom, kde. Nerozhoduju. O tom musí rozhodnout s ohledem na to funkční vymezení územního plánu k zastupitelstvu. A vím s velkou mírou pravděpodobnosti, že ten projekt, tak jak je prostě teď namalovaný, tak neschválí. Nicméně mohu vám potvrdit s jistotou, že jsme si dělali nějaký průzkumy v té laické části veřejnosti a tam je to složitější. Tam to není tak, že prostě většina lidí je pro Kaplického, ale tam spíše to tak, že většina lidí bude proti Kaplickým. No to teda... Nevím. To dneska slyším prostě z těch zastupitelů. Slyším samozřejmě druhou věc, prostě druhou kritiku, která říká, tady je prostě to takové množství volných investic, my máme prostě jiné povinnosti, naše priority nejsou prostě stavět knihovny, ale naše priority jsou stavět silnice a tunely a metra. No to je, to myslím, že můžete ostře vystoupit proti tomu. Proti tomu se dá ostře. A ne, to víte, že... To jako... si myslím, že to, tamhle vodům dál hníjou knihy ve sklepě, že jo. A kus silnice, no,